se mi pak se to odfrízlo, že jo? A pak se mi nešlo dívat a šli tam. Tak dobrý. Mě len dějí 2 cápci, no nic. Na můj spotík. Jdu sem poprvý. I když jsem tady nebyl. Nice. No. Si to asi půjdu konzolkat. Kde je to 88 000 lidí už. Tak to je v píči, vole. Kámo, on tady kempí. No kámo. To by úplně šulin proti mě, co tam byl. No nic. Já budu dead, kámo. Kings 3 Střebovic. Hm. Ale nevím, kam mám landit, tohle zkusím. Zkusím a uvidím. Ty vole, to je nějak na dálku i tato tacka, ty vole. No kámo, fakt že jo? Hej, ta tacka je i docela na dálku. Jo. Jo. Jakože na 26 metrů 30, to je docela dobrý, kámo, na tacku. Blázna. Potřebuju minigun. Entering the hive. Má jedno. Tady je ten trezor, nebo co? Si beru to místo miniguny, normální AR. Cápač. Aha. Já jdu asi pro žetonek, Pojď kurva. Najdu. Týpek. A mě naskočí. Jo, to je nějaký tryharder. Pocenej. 90. On taky potkal nějaký potítko, vole. A potřebuji spíš matron. Já jsem mu dal přezeď teďka. Já jsem mu dal přezeď, protože mu tam, on byl jakoby ve střížce. Dead! Ježiš, to je nejhorší. Kámo, tak ten mě reportne. Nech tam mě. Ne, pojďte nám. Brouci. No, mě nechte brouci, já nechci ty brouci. Přilákám pozornost, jak tady budu šutit. Jo. A už mi to dává sifon, to je paráda. Počkej, jak to, že ti to dává sifon jako? Mám ten žetonek. Jo. A počkej, on je normálně sifon, ne? Nebo ne? No je, ale jenom na bílý. Jo, a ty máš ji na to, no. No, mám, no. To je ten žetonek. A nevím, že oni co dělají ty žetonky tady pomalu. Crack. Má jedno. Okay. Má málo.
Ježiši Maria. Hej, oni fakt jako dostávají ty borci. Nečeká nic, kámo. Jo, tady se hantěj trochu. Jo, protože on vidí vlastně, že jsem žetonek. No nic. No nic, teď kolem mě lendili 2 borci, kterých se hantěj. Dead. Já jsem dobrý, co? Přesně. Musím vzít hája z ty zóny. Jo, kámo, tam je mega high třeba. Dead, vidíš jak jsem dobrý. Keřek, jo. Nice. Ano. No jo. Dead. No, budu asi doma. Já jsem chtěl jet pryč, ale... Když zítra musím být, že jo, to. No. No, tak nic. Jo, on cheatuje, aha. To je ten žetonek. Hm. Pade? Je dobrý, no, ale co si budem. Umí to hrát. Umí v tomhle chodit, tenhle týpek. Je 45. Na 2 hity, hodně dobrý damage. Ale věřím si, že bych na něj měl šanci. Budu hrát 30, dobrý damage. Já nemám hodně železa, takže já jedu za tím keř. Tady už všichni boxujou. Snad to je safe. Jo. Trošku se bojím, ale. Je on fakt jakože ten tě prostě nenechá vydechnout. No nic, žetonek, tady je u mě. Jako... Tak ten má cheaty. Kámo, borec o mě nemohl vědět. On naběhl do keře a už po mně střílel, kámo. Neviděl mě, uprostřed keře jsem byl. Já jsem Co to kámo, bylo? dobrý. Jo? Nemasíruješ si něco jiného. A co tam máš, tu pistoli nebo co? Měl se. Už nemáš. Kámo, ten týpek je úplně... Fakt delulo. Delulo? Delulu. Delulu? Aha. Slyším poprvé. Ty jsi nikdy neslyšel delulu? Delulu? No. No. Fakt ne. Slyšel jsem labubu. To plišáka, musím. To je 1500 nebo kolik to stojí. Tak crazy, no. To jo, 30? možná 2 litry. Myslíš, že dám aspoň 200 bodů? Nevím, Tady už někdo byl asi. já vím, že já sám to dělám. Hm? 90? Crack. Dead. Ježiši, nazdar. Zdravíčko. Já jsem Víte dead. zkus. On tam fakt někdo je. A tak to mám zatím za první. 70. Já mám ping. Mám málo.
si běh radši, může mi dát lucky hit. Mám 3 Biggie Mad Miss, no, 6 crash padů. Takže mám ty crash pady. Hej, počkej, a on jiný movement není než crash pady. No, nejsou tu, že jo, ty shockwavy a... Ještě něco bylo, ne? Nebo ne? Jo, grenade launcher, no, tam... A ten taky není, jo? Ne. Takže jediný, co tady je, jsou crash pady. Jo. Aspoň něco, ale... Už jde mě ten borec. Tady mám pak launchpadík a tam je... To je ten super launchpad, asi jo. Je tady, ne, ve hře? Jo. Jo, to bude on, no. Kámo, oni se oba dva bojí, si dají srandu, ne? Oba dva prostě kempěj. Já mám zónu jak debil. Úplně jiný týpek. Rift pod? Co to je? Jo, to je to, jak to padá. No jasný. Já jsem mrtvej. Co to jmenuje? Demons něco? Debins nebo Debris, nevím. Jdu tam, ty vole. Vím, že tam šutěj. No nic. No, až teď mi padl. Ale ty vole, ten launchpad se hodí, jak je vysoko, jak tě odpálí vysoko. A teď můžu letět úplně parádně. Do píodele, nebo jak piaráda. On tady fakt No, kempí. tak Já jsem to jo, no. zničil, jestli tady fakt bude kempit. Oni tu kempějí dva. U sebe ne, ještě teaming. Ne. No nic, jde mě cápek. On mi ho vyžere. Aha, oni tu jsou dva na mě. Super. A nevím, co bych tam dělal. Blázinku. Co bych tam dělal? Si tam nikoho ani nebudu mít, že? Kouknout. Pojď na klobásu. Na dědovu klobásu koukni. No nic. Kill. Pistolku. Tak borec, to je chudáček. On ho tam prostě... Teď já. No nic, tak já jdu zase pryč. Já jsem tam přišel, že ho vykropím miniganem, protože tam kropil jinýho miniganem. Tak to nedostřelím, kámo. Ale já tím miniganem dostřelím všude. Už utek, už se bál. Už se leknul. A já jsem loknul. Ha. Chápeš? Loknul? Jsem si zasral. Loknu to tak, že vyfajtím tohohle medailoňáka. Co? Myslíš, že vyfajtím medailoňáka? Aha, já myslím, že to byl cápek a on tady je brouk. To je v prdeli. To je divný. Dobrý, padly mi dva z fyzika, ale No nic. celou dobu nic a najednou mi
Místo ARK jdu hrát pisovku fialovou. To bude dobrý nápad. Tak to není dobrý nápad, jdu si zpátky pro ARko. Protože nemám náboje. Já mu dal hit tím revolverem a jemu to nedalo hit. Chápeš? No, jo, chápu. Něco, já jdu vyfajtit, potřebuju luci. Jo, on mě prostě... Kámo, proč? Mě jde úplně jiný hráč. Crack. Kámo, proč jde pryč? Dostane krek a utíká, kámo. Jsou výborňáci, kámo. On jde na mě. Proč by to dělal? Dobrý, on mě pušuje! Kámo, já to jebu. To je fakt debil. Kámo, co to je? On se mi tady prostě z ničeho nic zjeví nějaký borec. Dělaj si prdel. Pičo, vole, a pak mi bude něco říkat, kámo. Já nemohl nic dělat. Já klidnu, že chci stavět cokoliv, nic, vole. Cápek